Divadelní sezona tady v Národním divadle Moravskoslezském letos pomalu začíná. 2. a 4. listopadu bude mít právě tady v divadle Antonína Dvořáka premiéru baletní představení s názvem All That Jazz, Rock and Blues, které se skládá ze tří choreografií. Jednu z nich s názvem Rain Dogs si představíme právě v dnešním magazínu. Taneční inscenace All That Jazz, Rock and Blues je působivou fúzí hudebních stylů, v níž se uplatňují různorodé taneční techniky, často spojené s akrobatickými prvky. Jednotlivé části inscenace nás zavedou do různých dob a míst, mnohdy exotických, a nikde nechybí dráždivost mimořádného smyslového zážitku, přízračná právě pro živý moderní tanec. Autorem již zmíněné choreografie Rain Dogs je švédský baletní mistr Johan Inger, který je známý po celém světě. Na začátku září dorazil do Ostravy, aby se seznámil s místním baletním souborem a divadlem celkově. Dobrý den, Johane, vítejte v našem studiu. Děkuji. Vy jste v Ostravě úplně poprvé. Jak se vám město líbí? Yes, I think the city looks very cute. Děkuji. Ano, myslím, že město vypadá velmi pěkně. Zatím jsem sice neměl možnost se ho důkladně prohlédnout, protože jsem byl zatím hlavně v hotelu a pracoval ve studiu. Ale vypadá velmi příjemně a lidé jsou milí. And do you like the cooperation? Pracuje se vám dobře s ostravským baletním souborem? I think the company looks really Myslím, že soubor má velmi vysokou úroveň. Těším se velice ze spolupráce, jsem nadšený a myslím si, že je to kus, který jim bude sedět a bude pro ně inspirativní. A také doufám, že bude mít ohlas u publika. Okay. Dobrá, společně s Moravskoslezským baletem jste připravil choreografii Rain Dogs. Kdy vlastně choreografie vznikla? I choreographed Rain Dogs 2011. Choreografii jsem vytvořil v roce 2011 v Bazileji ve Švýcarsku a od té doby jsem ji dělal z mnoha soubory. A je to kus, který silně ovlivňuje Tom Waits. Ponurá atmosféra a melancholie hudby Toma Waitse je zde dominantní. Short little human portraits, you could say. A můžete nám v krátkosti ten příběh popsat? It's not really a story. It's more. Není to zrovna příběh, spíš jde o výraz. Zmoklý pes, pes, co opustí domov a putuje velmi daleko a pak přijde silný déšť, směje stopu a on, ač se o to pokouší, už nemůže nalézt cestu zpět a ztratí se. Jedná se o metaforu na lidi, ztracené ve svých životech a vztazích. A proč se právě hudba Toma Waitse hodí pro tuto choreografii nejvíce? Na každý kus, který tvořím, hledám novou hudbu. Ale tuto hudbu jsem poslouchal už jako náctiletý a vždycky jsem chtěl k této hudbě něco vytvořit. Takže to je ten důvod, proč jsem se rozhodl. Řekl jsem si, že je čas to udělat. Kolik tanečníků jste si pro představení vybral? Choreografie je složená pro 9 tanečníků. 4 ženských a 5 mužských. Slyšeli jsme, že jste se v Ostravě setkal s českou tanečnicí Natašou Novotnou. Je to pravda? Ano. Můžete nám říci, odkud se vy dva znáte? Ano, my se známe z nizozemského tanečního divadla v Holandsku. Je sice trochu mladší než já, ale skvěle se nám pracovalo. Byli jsme kolegové. Máte nějaké další zkušenosti s českými baletními soubory? Czech ballet companies? No. Ne, toto je poprvé, kdy pracuji s českým tanečním souborem. A můžete nám něco říci o sobě, kdy vy jste vlastně s baletem začínal? S tancem jsem začínal, když mi bylo 11. Pak jsem dostal svůj první job, když mi bylo 18 a tančil jsem jako klasický tanečník. A vlastně jsme tančili na dílo Jiřího Kliána v opeře a já jsem si uvědomil, že to je právě přesně ono, co chci dělat. Poté jsem mnohokrát hrál před publikem v nizozemském tanečním divadle v Holandsku, kam jsem nakonec nastoupil a tančil tam. A rovněž se ze mě stal choreograf. Poté jsem vedl Kullberg Ballet ve Stockholmu a po 5 letech jako ředitel jsem se rozhodl být nezávislý a zaměřit se pouze na choreografii. Takže takhle. Freelance and only focus on choreographing, and that's where I'm at. Okay, and you are from Sweden, so. Dobrá, jste ze Švédska. Je švédský balet v nějakém ohledu specifický? No, je spousta choreografů, kteří pocházejí ze Švédska a samozřejmě máme společnou kulturu. Je tam možná určitá společná ponurost, ale i zvláštní smysl pro humor.
ve Švédsku může mít vliv na choreografický jazyk. Takže já vám velmi děkuji za rozhovor. Johan Inger se v Ostravě zastavil jen na pár dní. Během této doby se seznámil s tanečníky a zvládl s nimi i první ostrou zkoušku, podle které si pak vybere těch 9 nejlepších tanečníků pro finální představení. Ostravští umělci si práci s Johanem Ingerem velice pochvalují. Práce s nimi je skvělá, protože je to samozřejmě velký profesionál a přináší do studia neuvěřitelnou energii a ovšem má úplně jasnou představu o každém detailu. Takže to není, že i když jsme s ním první hodinu, tak nechce vidět jenom trochu, chce vidět všechno přesně do detailu, což je pro nás samozřejmě výzva. Tak zatím ještě nemáme jednotlivé role, takže pracujeme pouze na tom stylu. Je to poprvé, co pracujeme s panem Ingrem. Pro mnohé z nás je to skvělá příležitost vyzkoušet si práci na tomto novém stylu. A jsme z toho moc nadšení. Důležitou roli v celém představení hraje i již dříve zmíněná česká baletka Nataša Novotná. Její role v představení však není tak úplně taneční. Tak já jsem v podstatě najatá jako lokální baletní mistr, což znamená, že se o tu choreografii budu starat po tom, co se odpremiéruje, nebo respektive do té doby, než se odpremiéruje, tak budu samozřejmě na baletním sále pracovat s tanečníky a s asistenty Johana, kteří tu choreografii sem přenesou. A já teda po premiéře, po tom, co asistenti odjedou, tak budu tady jako to lokální oko, které bude hlídat, aby ta choreografie byla pořád věrná té předloze, aby se pak z toho nestalo, aby se to nevyvinulo někam, kam nechceme. Divadlo zatím plánuje celkem 7 repríz představení All That Jazz, Rock and Blues. Premiéry se ostravští diváci dočkají ve čtvrtek 2. listopadu. Více informací naleznete na webových stránkách divadla www.ndm.cz. Pro televizi Fabex Tomáš Vojkůvka a Ondřej Zamiška.